Před usazením dvířek s rámem do stěny doporučujeme pro snazší manipulaci křídlo vymontovat z rámu. Je potřeba vyměřit svislý i vodorovný spárořez. Vodorovný spárořez by měl přesahovat 1 cm přes okraj křídla na rám dvířek. Ořízneme přebývající sádrokarton dle zaměření. Před konečným usazením zkontrolujeme vertikální i horizontální hodnoty. Do připravených otvorů namontujeme distanční profil a aretační profil. Distanční profil zajišťuje maximální přesah obkladačky křídla na rám, aretační profil zajišťuje nežádoucí otevírání křídla při obkládání. Čepy vkládáme do pantu vždy zhora, tak abychom viděli čepičku v horní části spoje. Osadíme křídlo a vyzkoušíme jeho bezvadnou funkčnost, včetně otevírání. Upravíme a osadíme spodní lištu. Naneseme lepidlo na křídlo. K tomu doporučujeme použít hřeben 8+. Provedeme obložení křídla. Před obložením rámečku odmontujeme distanční a aretační profily. Připevníme zbývající 3 strany lišty. Doporučujeme přisponkovat k sádrokartonu. Ponecháme zatvrdnout lepidlo pod obkladačkami, a to po dobu, kterou uvádí výrobce lepidla. I tak ale nejméně 24 hodin. Pak provedeme kontrolu funkčnosti otvírání před spárováním. Nejprve vyspárujeme stěny a následně otevřené křídlo. Mechanicky očistíme spárovací hmotu z okrajových ploch křídla i rámu, aby nevznikla žádná možnost zalepení křídla. Spárovací hmotu necháme zatvrdnout.